Takže já vás tu všechny vítám na letošním Open Altu a teď vlastně budu předávat slovo Davidu Pravcovi ohledně, bude mluvit o agilním vývoji software. A všechny vás tu vítám a už předávám slovo. Děkuju. Takže ještě jednou vám všem přeji krásné dobré ráno. A vrhneme se rovnou do povídání, protože náš čas je o něco kratší, než měl být asi. Tak to zkusím udělat trošku rychlejší, aby jsme to všechno stihli. Budu vám dneska vykládat o tom, jaký má vztah open source a free software k agilnímu vývoji. Jestli je mezi tím nějaká souvislost, jak se ty hodnoty podobají nebo něco takového. A bude i prostor pro nějaké otázky, když budete chtít, tak se nebojte zeptat. Svobodný software je vlastně hnutí, které se snaží uživatelům dát moc nad jejich počítači a programy, aby v programech, které uživatel běžně každý den používá, nebyly žádné nechtěné funkce, ale aby to dělalo právě to, co ten uživatel chce a nic navíc. A když ten uživatel má chuť nějakým způsobem to svoje prostředí zlepšovat, tak si to může udělat sám nebo najmout někoho, kdo to dokáže. A to díky tomu, že licence, kterou svobodný software používá, vlastně nutí a dovoluje jakési základní práva pro ty uživatele. Má mít svobodu programy spouštět, prohlížet si je, analyzovat, měnit a šířit, ať už ve změněné nebo nezměněné podobě. Velice podobné svobodnému softwaru je open source, ale to je více zaměřeno na praktické výhody té otevřenosti. To znamená, že nejde jim až tolik o to, aby uživatelé měli nějakou svobodu nebo právo, ale jako mi šlo spíš o to, že vyvíjet software otevřeně je praktičtější, že je to výhodnější, že víc lidí spolupracuje, je to spíš výhodné pro vývojáře jakoby. A většinou velké korporace a firmy mají rádi open source, protože nechtějí řešit nějaké představy uživatelů o svobodě. Nicméně tyhle dvě strany mají velice podobné zásady, ty svobody, které jsem už zmínil. Svobodu spouštět programy zkoumat, měnit a šířit. A tím vytváří jakýsi ekosystém, ve kterém má každý možnost vzít nějaký program a měnit ho. To dřív možné nebylo. Ještě než jsem se narodil, tak většina programů byla taková, že se mezi programátoři šířili a že se neřešily nějaké licence. To všechno se změnilo a některé firmy začaly omezovat možnosti uživatelů a programátorů měnit kód, což se nelíbilo Richardu Stallmanovi a založil hnutí GNU. GNU je vlastně pakůň a v jistém smyslu to symbolizuje to, že když někdo má nějaký projekt a nezvládne to a třeba ho dělá špatně, tak někdo jiný může si ten zdrojový kód převzít a pokračovat v něm sám. Může si dělat fork, může si, třeba když autor umře, tak může vzít ten program a vylepšovat ho dál. A jako ti pakoňové, kteří běží přes řeku v Africe a žerou je krokodýly, tak tady, když jsou dostupné zdrojové kódy a můžeme si s nimi dělat do jisté míry téměř, co chceme, tak nám to dává velikou svobodu to prostředí kolem sebe vylepšovat, měnit ho. A teď se obrátím na agilní vývoj a myslím, že by bylo na místě, abychom si přečetli jeho manifest, který do jisté míry specifikoval, co to znamená. To vzniklo tak, že se sešli konzultanti, kteří psali software a zhodli se, že objevují lepší způsoby vývoje softwaru tím,
že ho tvoří a že pomáhají při tvorbě ostatním a dospěli spolu k názoru na takové malé konferenci, že si cení více. Kdo uhodne? Čeho si vážíme více než procesů a nástrojů? Jednotlivců a interakcí. Fungujícího softwaru si vážíme víc než vyčerpávající dokumentace, spolupráce se zákazníkem více než vyjednávání o smlouvě a reagování na změny si vážíme víc než dodržování plánu. To by si někteří lidé mohli vyložit tak, jako například, že nebudeme psát dokumentaci, že nebudeme dělat žádné plány a cíle, ale tak to není. Jakkoliv jsou ty body napravo hodnotné, tak těch nalevo si ceníme více. To je to, co to manifesto říká. A v podstatě to mění smluvní vztah, který nadspecifikuje nějaké obrovské dílo, na nějaký vztah mezi vývojářem a zákazníkem nebo uživatelem, kde v rámci vztahu o sebe pečují. Kde ten výrobce toho softwaru, autor, více komunikuje s tím zákazníkem, ptá se ho, rozdělí si ten veliký projekt na menší kousky, podle starého známého pravidla, jak se jí slon po kouskách. Tyto kousky většinou uživatelé nebo zákazník ohodnotí, které jsou pro něj nejvíc důležité a právě těm se vývojáři věnují a v nějakých pravidelných cyklech, které vlastně vždycky reprezentují nějaký úsek práce, dodají nějaký přírůstek hodnoty do programu, který by měl vždycky nějakým způsobem fungovat. Základním manifestem stojí 12 principů, které jsou velice důležité. Nejvyšší prioritou je vyhovět zákazníkovi časným a průběžným dodáváním hodnotného softwaru. Vítáme změny v požadavcích, a to i v pozdějších fázích vývoje. Agilní procesy podporují změny vedoucí ke zvýšení konkurenceschopnosti zákazníka. Co to znamená? V dřívějších dobách, a dělá se to i dnes, se dělali veliký kontrakty a možná máte zkušenost, že napíšete software tak, jak zákazník řekl, že ho chce a on vám řekne, ale tak to jsem to nechtěl. A dá se říct, že velké množství práce, které vývojáři dělají, je postavené na tom, co si vlastně jenom myslí, že ten zákazník vlastně by měl chtít, nebo mohl by chtít, nebo opravdu chce, ale ve skutečnosti ten zákazník to třeba ani sám neví, neumí to říct. A vlastně vám řekne, co chce, až když uvidí nějaký software, který se tomu jeho přání blíží, tak vám řekne, no to už je skoro to, co jsem chtěl, ale chtěl bych tam ještě něco a ještě trošku jinak a chybí tam něco. A agilní způsob vývoje se snaží využít toho, že ten zákazník komunikuje a neustále pracovat na tom, co je vlastně ta nejvyšší priorita a poznávat teprve to zadání za chodu, že se nesnažíme během prvního nějakého analýzy a designu udělat celý produkt dokonalý. Nesnažíme se udělat hned, já nevím, nákladák pro toho zákazníka, že bychom nejdřív začali, udělali jsme kola, korbu, udělali bychom nějaký motor, teď bychom to montovali a v agilním životě se pracuje tak, že zákazníkovi se nejdřív nabídne něco jako skateboard, koloběžka, kolečka, pak vozíček a když zákazník řekne, že mu to stačí, aby si převezl ty hrušky ze zahrady domů, tak mu to vozítko stačí a nepotřebuje ten nákladák. A tím se ušetří strašné množství práce. Dodáváme fungující software v intervalech týdnů až měsíců s preferencí kratší periody. Důležité slovo jsou tady ty intervaly, protože když jsou pravidelné, ten zákazník si zvykne na určitý způsob té dodávky, komunikace a na to, že vždycky něco za tu dobu přiroste a že je to právě to, co zrovna chtěl, mu dělá velikou radost a může se stát, že někdy to není až tak skvěle radostné, ale dá se říct, že ten vztah s tím zákazníkem se dá budovat a že i když jsou někdy problémy, takže je to o něco lepší, než mít spolu nějakou velikou dohodu. Lidé z biznisu a vývoje musí spolupracovat denně po celou dobu projektu. To je velmi důležité, protože někdy lidé z biznisu žijí trochu mimo to, že se v té firmě děje nějaký vývoj.
dělá to velké problémy. Budeme projekty kolem motivovaných jednotlivců. Vytváříme jim prostředí, podporujeme jejich potřeby a důvěřujeme, že odvedou dobrou práci. To je mimořádně důležité. V každé organizaci, když se podíváte zblízka na to, jak se tam dělá práce, tak asi 80% práce udělá 20% lidí. A ten zbytek se tak nějak veze a jeden, dva tam vyloženě škodí a nějakým způsobem tam pořád zůstávají. A je strašně důležité ty motivované jednotlivce maximálně podpořit. Nejúčinnějším a nejefektivnějším způsobem sdělování informací je osobní konverzace. Hlavním měřítkem pokroku je fungující software. Není to dokumentace, není to smlouva, ale podle toho pokusu a omylu, zkoušejte a uvidíte, je to právě ten fungující software. Agilní procesy podporují udržitelný rozvoj. Sponzoři, vývojáři, uživatelé by měli být schopni trvale udržet stále tempo trvale. To znamená, že nebudeme přetěžovat, že budou mít jenom 40 hodin týdně, ne víc, radši míň, a nebudeme jim nakládat víc práce, než je nutné. Například. Agilitu zvyšuje neustálá pozornost věnovaná technické dokonalosti a dobrému designu. Do toho patří i refaktorizace kódu, protože když to neděláte, on postupně začne zahnívat a asi to znáte z praxe. Jednoduchost, umění maximalizovat množství nevykonané práce je klíčová. Tohle byla moje asi největší životní chyba, že jsem se snažil věci dělat dokonalými a ono to nejde. Je mnohem lepší udělat něco jednoduše, tak aby to nějak tak fungovalo a tu dokonalost najít někde jinde, než v tom, že ten kód je krásný nebo že umí vyhovět milionu požadavků, ale spíš tu dokonalost zaměřit na to, aby ten zákazník byl spokojený. Nejlepší architektury, požadavky a návrhy vzejdou z týmu, které se sami řídí. Dřív se používalo spíš slovo samoorganizující se týmy, ale myslím si, že tento můj překlad je vhodnější, protože když se ty týmy manažují a manažují ten proces, tak přebírají více zodpovědnosti a rostou a jsou šikovnější, než kdyby jenom poslouchali nějaké rozkazy nějakého svého šéfa a když vidí něco, že je něco špatného nebo divného, tak se neozvou, protože jim šéf řekl, že udělá se to takhle. Je daleko lepší, když ty týmy si sami nastaví určité standardy a dokážou věci zlepšovat. Firmy jako Toyota s takovýmto přístupem vyrostly a dokázaly opravdové divy. Říkalo se tomu v té výrobě Lean Manufacturing. Můžete si o tom něco přečíst, je to velice zajímavý. Tým se pravidelně zamýšlí nad tím, jak se stát efektivnějším a následně koriguje a přizpůsobuje své chování a zvyklosti. Tohle je mimořádně důležité a doporučil bych vám to i osobně. Když se zamyslíte každý den nad tím, co jste udělali dobře, špatně a co by se dalo zlepšit, co vám udělalo radost a co vás zklamalo. A když to uděláte každý týden zpětně a když to uděláte s týmem, tak ten tým získá něco takového jako společné hodnoty, společný pohled na historii, společné porozumění. Začne si ty hodnoty nějak skládat do hierarchie a každý pak ví, že všichni musí chodit na meeting včas, že musí skončit v termínu, kdy se domluvilo a vytvoří se prostě nějakým takovým automatickým způsobem nějaké standardy, které ten tým potřebuje, aby byly. Díky tomu, že vidí nějaké problémy společně, tak je dokáže adresovat a řešit a může udělat změnu, která mu velice pomůže. Tak. A teď vám krátce řeknu o tom, jaké existují nejčastěji používané metodologie nebo metodologie, frameworky pro agilní řízení. Asi většinou 50 až 70% projektů odhadem používá Scrum, proto ho tady musím zmínit. Je to odlehčený rámec, jak říká jejich definice, který pomáhá lidem, týmům, organizacím vytvářet hodnotu prostřednictvím přizpůsobivých řešení pro složité problémy. Čili není to jenom pro vývoj softwaru, dá se to použít na všechno, kde není jistý výsledek nebo kde není jisté, kolik to ten tým za den zvládne, kde se musí trošku pracovat s tou náhodností a chaosem. Scrum vyžaduje roli Scrum Mastera pro podporu prostředí, kde
vlastník produktu, product owner, zadává práci do produktového backlogu, to je takový seznam prací, co se musí udělat, aby ten produkt byl hotový. Scrum team si z toho vezme nějaké části a udělá si z toho na nějaké období sprint, si udělá plán a vyrobí nějaký přírůstek hodnoty, který by měl na konci být schopný odprezentovat zákazníkovi. A tak se mu to ukáže a tým se zamyslí nad tím, jak to probíhalo, jestli se něco nemá změnit. A opakuje se to do kolečka a všichni většinou bývají dost spokojení. Scrum zmiňuje takovéto hodnoty. Závazek. Všichni členové týmu musí se snažit o to, aby usilovali o cíle, které si definovali. Nesmí v práci dělat něco úplně jiného, lelkovat, nesmí pracovat neprofesionálně, musí se opravdu dát to nejlepší, co dávají a všichni počítají, že to ostatní dělají. Soustředění na cíl je strašně důležité a proto si ten tým musí vždycky specifikovat na ty časové období, na ty přírůstky, které bude dělat, si musí specifikovat cíle. Otevřenost. To je nápadně podobné na otevřený software a svobodný. Otevřenost znamená tady to, že před zákazníkem nic ten tým neschovává a naopak. Ten zákazník má v podstatě možnost vidět tomu týmu téměř pod ruce, co dělá. Ve Scrumu možná ne úplně každou hodinu, ale v podstatě má. A díky té otevřenosti ten zákazník může vědět, co se tam opravdu děje. Nemá smysl před ním schovávat nějaké problémy, protože stejně se na to nakonec přijde a s odvahou je lepší mu přiznat, co je špatně a hledat nějaké možnosti to řešit. Respekt, úcta je strašně důležitá, protože bez ní není důvěra a ten tým by nebyl schopný fungovat, kdyby tam ta úcta nebyla. Takovým způsobem, jak to dokáže s úctou. A odvaha je nutná, protože říct zákazníkovi, tohle to opravdu nemůžeme udělat, někdy vyžaduje odvahu. A když s ním komunikujete pravdivě a nemalujete mu krásné obrázky, tak je k tomu ta odvaha nutná. Ve Scrum týmu je nějaký ten product owner, který zastupuje zákazníka, developer, který dělá nějaké úkoly a Scrum Master, který jim pomáhá, aby se to dělalo jakoby správně, jako metodologie. Tady si to můžeme prohlídnout na obrázku, jak to tak pravidelně probíhá. Vždycky product owner nadefinuje nějaký produktový cíle a pro každý sprint na začátku si vývojáři převezmou návrh nějakého cíle pro ten sprint, ale sami si ho nakonec vezmou a řeknou, co je pro ně důležité, zařadí to do toho backlogu pro sprint. To je vlastně seznam práce. A každý den se setkají, aby si řekli, jak jsou na tom a co všechno stihli a jestli nemají nějaké problémy. A musí splnit vždycky definition of done, to znamená, musí všechny ty úkoly, co mají, musí splnit určité formální znaky. Například, že ho dají do verzovacího systému, do Gitu, že tam proběhly nějaké unit testy, nějaké integrační testy nebo akceptace zákazníkem. Každý tým má jiná pravidla, ale musí být daná a musí být naprosto jasná. Na konci se udělá review, zákazníkovi se ukáže, co se udělalo za increment, neboli přírůstek hodnoty a tým v rámci retrospektivy se podívá dozadu, jestli by nešlo na té jeho práci něco zlepšit. A pak se to opakuje. Dokud není ten produktový backlog prázdný a pak je ten produkt vlastně hotový a není na něm žádná práce. Extrémní programování je metodologie, tam mám chybu, pro malé a středně velké týmy vyvíjející software v rychle se měnícím prostředí. Je to zaměřené přímo na programování. Hodně se tam naslouchá, designuje, programuje, testuje do kolečka. Nejdřív se testuje a pak se programuje. To jsou takové dobré zásady, které ten Extreme Programming přinesl, že testování je opravdu užitečné, protože vám pomůže se zaměřit na to, co je opravdu vaším cílem. Když máte test a pustíte ho a selže, tak víte, že jenom toto přesně musíte udělat, abyste dosáhli toho svého cíle a aby ten test prošel. A tím vlastně naplňujeme to, že se zaměřujeme na ten cíl, že děláme jednoduché věci
a že jdeme přímo a neděláme okliky a nesnažíme se to mít moc sofistikované. Hodnoty XP z jejich webu. Komunikace, jednoduchost, rychlá zpětná vazba, respekt a odvaha. To bychom si mohli zmínit. Komunikace. Ta je naprosto klíčová. Komunikace tváří tvář je nejefektivnější a v extrémním programování je to velice silný nástroj. Stejně tak ta jednoduchost, o tom už jsem mluvil. Rychlá zpětná vazba. Tu získáváte každou vteřinu, každou minutu, každou hodinu, každý den, každý týden získáváte vazbu na různé úrovni, jak bude vidět na dalším obrázku. Respekt, vzájemná úcta a odvaha, to jsou hodnoty, o kterých jsme už mluvili a které ty frameworky vlastně sdílejí. To trošku přeskočíme. Tady si můžete podívat, jak jsem říkal, o těch sekundách, minutách, hodinách. Ta zpětná vazba je lékem na optimismus programátora, který si myslí, že mu to krásně bude fungovat. Jednak, když píše kód, tak píše v páru a jeho kolega vidí, co dělá. Pouští unit testy, domlouvá se s kým bude sedět, protože extrémní programování využívá párového programování v páru, tak se často sedávají spolu. Každý den mají stand-up meeting, akceptační testy a nějaké iterace a nějaké releasy. A pokaždé vlastně dochází k tomu, že tam nějaká zpětná vazba, která se zpracovává a díky tomu, že máte rychle zpětnou vazbu a každý problém je rychle vidět a rychle na něj někdo upozorní, tak se ty problémy dají vyřešit dřív, než vyrostou, než se z nich stanou bababy. Kanban je taková jednoduchá věc, ve které není vlastně žádná iterace. A musím ho tady zmínit, to pochází opět od Toyoty z toho Lean managementu. Hodně lidí ho používá jako pohled na úkoly, které má dělat v tom svém agilním týmu, třeba v Jira nebo v nějakém jiném nástroji, anebo používá tabule, jak máme tady. Co je na Kanbanu důležité? To je vlastně cedule, na které musí být vidět, jak ta práce funguje. Pokud byste zjistili, že mezi tím working progress a done ještě nějaké třeba přijetí zákazníkem, které se musí uskutečnit dřív, než to bude opravdu hotové, tak by tady měl být další sloupeček čeká na přijetí zákazníkem, jestli zákazník řekne, že to v pořádku. A podobně by tady nalevo mohlo být, že někdo třeba má nějaký plán, že se bude vymýšlet nějaká akce, schvalovat a já nevím, vymýšlet nějaké úkoly, iniciativy a epiky a já nevím, než to tady doteče. A uprostřed může být taky spousta různých sloupečků, které vám umožní vizualizovat, kde se ty vlastně vaše úkoly nacházejí, v jakém jsou stavu a ty, co jsou nejvíc důležité, bývají nahoře. A co je na tom Kanbanu nejdůležitější, že musíte omezit množství práce, které právě teďka děláte. Working progress by měl být co nejméně kartiček, protože když je tam víc, tak když by Bob měl třeba 8 kartiček, na kterých pracuje, tak je pravděpodobnost, že za ten týden vlastně nic neudělá a bude jenom všechny mít rozdělané a nebude žádný výsledek. Takže když se omezí počet úkolů, na kterých se pracuje, tak ten Kanban dává opravdu dobrý smysl. A pro jednoduché projekty a pro malé týmy může být Kanban velice dobrý plánovací nástroj. Máte otázku? Ne, dobrý. takže je takhle použitelný. To slovo Kanban vlastně znamená z japonštiny tabule, na kterou se člověk dívá. A v Toyotě to používali na to, aby viděli, v jakém stavu je výrobní linka. Blikali tam různý světýlka, jak to auto, nebo nějaký ten díl, který vyrábí, jak je na tom. A nějak se to ujalo, že se to používá dodnes, ten název. Takže kdy agilní řízení není vhodné? Když je všechno dáno jasně dopředu? V tu chvíli není potřeba se nějak adaptovat, zkoušet věci, ale prostě vím, že musím napsat něco, co dělá přesně tohle a nic jiného. Nebo někdy je to dáno smluvně, že nejde tam nějak moc variovat, je to prostě jasný, co se musí udělat, tak nemá smysl to řídit agilně. Když je konflikt s firemní kulturou, někdy prostě ty společnosti nejsou připravené, třeba vývojáři nedokážou si představit, že by přejali část úloh managementu, že by jako se sami řídili, to ne, já chci dostat ten úkol a chci ho udělat a mít klid, jo, někteří říkají.
Když máte zásadně externí závislosti na nějakém komponentu, který si dělá, co chce, tak je velice těžké něco plánovat a nějak dosahovat nějakých výsledků. A to může být problém při agilním vývoji a dokonce to bývá závažný problém, pokud máte velkou firmu, která má třeba 600 nebo 1000 zaměstnanců, kteří něco programují, tak mezi těmi týmy začnou vznikat závislosti mezi sebou. A v podstatě jsou to také externí závislosti, které ten tým jako nemůže řešit sám, ale dává to někomu jinému a v tu chvíli nad tím nemá kontrolu a nemůže dobře plánovat, protože nemůže zajistit, aby ta druhá strana to zvládla v té kvalitě a termínu, jaký je potřeba. Může to být obtížné a je potřeba to organizovat tak, aby pokud možno těch externích závislostí bylo co nejmíň. Tam, kde je nemožnost experimentu nebo testování, vysoká cena chyby. Příklad, kde nejde řídit agilně, jsou asi vojáci nebo nemocnice. Tam nemůžete zkoušet, jak to dopadne, když dáte pacientovi něco. Nebo můžete to, ale asi to není většinou vhodné. Tak. Když to zhrnu, ten agilní vývoj je postavený na experimentálním přístupu. A pro úspěch je nutné mít odvahu, vztahy postavené na důvěře a důvěra je vždy postavena na sdíleném cíli a hodnotách a upřímné otevřené komunikaci. A teď, když se na to díváme, tak mě to opravdu připomíná hodnoty toho otevřeného svobodného softwaru, protože i kdybyste nechtěli tam mít úctu a důvěru, nakonec vždycky tím, že dáváte tomu uživateli ten zdrojový kód, on má tu nejdůležitější věc vykomunikovanou a má pravomoc s tím něco udělat a může si najít někoho, kdo mu s tím pomůže. A pokud vyvíjíte ten software vy, tak si najde většinou právě vás, protože vy jste pro něj nejvýhodnější člověk, který se v tom orientuje a je v tom šikovný. Podobně to funguje i v těch větších zakázkách, stejně jako v těch malých. Agilní řízení je šance pracovat v kolektivu, co otevřeně komunikuje a nemusí předstírat. Proč říkám předstírat? Protože když máte zákazníka, on k vám přijde a něco chce a vy mu musíte nadhodit nějakou cenu, tak ta cena často nebývá reálná. Buď ten zákazník, nebo ta firma na tom bude tratit. A všichni to tak nějak tuší, že ta cena není úplně reálná a stejně to zkoušejí a nakonec to vždycky dopadne úplně jinak, než se ti lidi domluvili. Ne vždycky, ale často. A je možné, že ta firma, která na něčem takovém pracuje, tak ztratí, nebo ten zákazník prostě nebude spokojený. Nebo něco takového. Kdežto, když řídíte agilně ten vývoj, tak vlastně dáváte tomu zákazníkovi možnost ovlivnit ten vývoj a být s váma jako partnerem v tom vývoji. Podobně jako když máte vztah mezi mužem a ženou, Tak to není o tom, že si uděláme smlouvu, že v 6 hodin bude večeře na stole a pak budou manželské povinnosti. Tak to nefunguje ve vztazích. Každý se tam musí snažit, aby ten vztah fungoval. A v tom agilním řízení to opravdu funguje podobně, že ti vývojáři se snaží, aby toho zákazníka uspokojili a aby udělali to, co je pro něj nejvíc důležité. A ten zákazník jim s tím taky pomáhá tím, že prioritizuje tu práci a že jim říká, co vlastně chce, jaké jsou tyho potřeby, že jim dává tu analýzu, kterou by ten člověk, co programuje, nedokázal udělat. Víte, že jste v harmonii se svými hodnotami, když vás práce dělá šťastnými. Kéž by to bylo možné, dokonce i agilní týmy, které vyvíjejí software, selhávají a ne málo. Asi polovina z nich, 56%, nedodá každý ten cyklus to, co si slíbili, ale chci říct právě ta možnost, že si říkají pravdu a že nemusí nic předstírat, že jsou otevření a že když selhávají, tak selhávají celkem brzo a ještě je to levné a dá se to nějak spravit, tak ty jsou pro zákazníka i pro ty programátory velice výhodné. A
Chtěl jsem říct, že když byste chtěli vyvíjet svůj malý software a on by rostl, tak nejdřív můžete třeba zkusit Kanban, protože si můžete napsat, co vlastně chcete udělat. A když je ten problém už hotový k tomu, aby na něm někdo pracoval, tak nestrčte si ho rovnou do sloupečku Work in Progress, dejte si ho tam, až bude ten sloupeček nejradši čistý, abyste tu práci dokončovali a nezačínali pořád něco, co nikdy nedokončíte. A snažte se rozdělit úkoly tak, aby byly malé. Zkuste si rozdělit všechny ty user stories, o kterých jsem moc nemluvil. To jsou příběhy, které řekne zákazník, že by potřeboval nějakou funkci. Zkuste si je udělat tak malé, aby byly prostě do několika týdnů práce a aby se dali ocenit, jak jsou obtížné, aby se dali ocenit z hlediska hodnoty pro zákazníka, aby mohl prioritizovat práci mezi nimi, aby byly samostatné, aby se dalo ještě o nich trochu vyjednávat, kdyby bylo potřeba je nějakým způsobem ohnout. Aby byly nezávislé vzájemně na sobě, aby se dal vzít jeden nebo druhý úkol nezávisle. A když to budete dělat a budete růst, tak zjistíte, že vám to velice pomůže. Když ten váš projekt vyroste, tak můžete použít třeba ten Scrum nebo nějakou jinou metodologii, ale určitě už budete tím, že to zkoušíte, mít víc povědomí o tom, co se s tím dá udělat a jakým způsobem projekt můžete řídit v budoucnu. Protože právě tou metodou pokus omyl, když budete mít dokola ty inkrementy a budete se dívat zpátky, co jste udělali, tak se naučíte něco z té svojí práce a možná to bude mít velkou hodnotu a přivede vás to někam úplně jinam, než jste byli. Takže vás chci pozbudit, abyste nad tím přemýšleli a zkusili to a chci se zeptat, jestli máte nějaké otázky. To je opravdu těžký problém pro hodně lidí, ale nejdřív se opravdu musí udělat nějaký co nejmenší živoucí model toho, co ten software má dělat a s tím zákazníkem neustále komunikovat. Ono, když budete dělat třeba 3 měsíce něco, nějaký ten první fungující kousek, tak už je to strašně dlouho. Ono to chce opravdu nejdřív v koloběžku a pak teprve přemýšlet nad tím, jestli nechce něco lepšího. Pro některé projekty opravdu to nemusí být vhodný, ale většinou se to používá. A já jsem vlastně ještě neřekl, v čem je to vlastně zajímavý z hlediska toho... No? Aha. Jakým způsobem se to financuje? Tady, protože když zákazník přijde, že něco chce, tak má představu, že má nějaké funkce, které chce a že má nějaké peníze na to. Ale to je právě falešná představa. On má peníze na něco, co si představuje, že chce, ale on to nechce. On chce něco jiného, než co říká většinou. A tím, že on má nějaké takové představy, tak to prodražuje to řešení. Když se naskočí od začátku na agilní vývoj, tak on může brzo vidět, jestli to směřuje k tomu výsledku a má tam fixní náklady každý interval, třeba měsíc nebo 2 týdny, a on za ty 2 týdny vždycky vidí, co se udělalo a jestli ten tým jde správným směrem a jestli to dá. On se taky učí, on má taky takový nějaký pohled na to, že dělá experiment a vidí, já jim dám nějaký peníze a oni něco dělají a co z toho je. A on to vidí. A protože jim tu práci může prioritizovat, tak z toho má velice dobrý pocit. A vlastně určitým způsobem ten agilní vývoj, a to je velice důležitý, komoditizuje práci těch vývojářů a dává vlastně podobnou výhodu jako ten otevřený software těm uživatelům, že oni mají větší moc, oni vidí přímo do té kuchyně, když dostanou ten software, tak je jejich a
ten agilní vývoj se často používají v těch velkých korporacích a nebývá vždycky otevřený v tom smyslu, že z toho může být jako otevřený kód pro veřejnost, ale je pro toho zákazníka otevřený většinou, protože stejně to dělají pro něho a nikdo jiný to většinou nechce. A tím způsobem já vidím tu podobnost, že otevřený a svobodný software dává těm uživatelům přístup do toho kódu a tím vlastně vykomunikovává úplně všechno, lehne si jim na lopatu. A ten agilní vývoj je tomu trochu podobný tím, že jim nedává někdy, jak to říct, že jim dává vlastně pohled do té svojí kuchyně a že jim dává ten čas, který věnují ti programátoři tomu a že ten zákazník vidí, co přesně se tam dělá a má možnost to ovlivňovat. Ty hodnoty jsou tomu velice podobné a řekl bych, že pro vývoj otevřeného svobodného softwaru ve větším měřítku je ten agilní přístup téměř nutný, protože to je tak chaotický prostředí, že všechno se pořád mění, nikdo neví, co bude zítra a je potřeba, aby ty týmy byly schopny nějak reagovat na to, co se právě teď děje. A když se nejedná agilně, tak oni jsou často až za rok, za půl roku se udělá nějaká změna, která je potřeba a můžete se podívat třeba na příklady aplikací, které se hodně vyvíjejí, jako je třeba nevím, Firefox, Linux, nebo já nevím, SaltStack, nebo já nevím, něco, kde se hodně hýbe kód, anebo co už delší dobu je nějaký projekt, který existuje. Můžete se na to podívat a říct si, jakým způsobem oni fungují. A nakonec zjistíte, že mají třeba na GitHubu nebo na GitLabu prostě ten kód a všichni si můžou komunikovat a vidět, co oni s tím kódem dělají, takže jsou otevření. A většinou fungují téměř podle těch agilních zásad, až na to, že ten agilní vývoj je v podstatě zaměřený na to, že nějaký tým to řídí a něco dělá, když to v tom otevřeném prostředí a svobodném softwaru je ještě ta věc, že tam přicházejí externisti a dělají do toho nějaké věci, které by vás ani nenapadly. Takže je potřeba nějak je začlenit a udělat tam pro ně prostředí, aby to fungovalo, aby tam nebyly žádné problémy a aby to všechno fungovalo. Na to jsou strašně důležité ty testy a proto vlastně ten extrémní programování, ty testy takovým způsobem začalo tlačit už před 20 lety, protože jsou opravdu esenciální, dávají člověku důvěru, že ten kód je trošku v pořádku, když proběhnou testy a není tam žádný problém. Ještě nějaký dotaz? Rozumím. Je nutný opravdu dělat refaktorizaci, když člověk vidí, že je to potřeba. K tomu je potřeba ta odvaha. A aby člověk měl odvahu, potřebuje mít ty unit testy a funkcionální a integrační testy. Automatizované většinou, protože ručně to trvá strašně dlouho, když se něco testuje. A ta odvaha vlastně vychází z toho, že ty testy tam jsou a to všechno vychází z prostředí toho agilního vývoje, tady to testování. A dneska většina firem a jednotlivců, když kóduje, tak ty testy má. Pokud se vytvořil nějaký systém, který je komplikovaný, jako ta koloběžka, která má najednou spoustu trumpet a všeho možného, tak se dá celkem snadno oříznout a dá se celkem snadno vzít a pomlátit ji kladivem a udělat z toho, já nevím, kolečka, jo, na vození hnoje. A totiž, proč se to dá tak snadno udělat? Pokud fungují testy a pokud ty lidi mají odvahu a jdou do toho, tak relativně brzo v softwarovém prostředí se dá ta věc přetvořit do něčeho jiného.
pokud už to jednou naprogramovali, tak už ví, jak to funguje. Po druhé by to udělali líp a udělají to mnohem rychleji. Mají už udělanou analýzu víc do toho vidí a už někdy to nemusí být pravda, pokud je to opravdu obrovský projekt, ale pokud je to malý, tak se to ještě dá snadno předělávat. U toho velkého tam je to opravdu těžká práce. Nevím, jestli jsem odpověděl správně na otázku. A není to jednoduchý, život je vždycky složitý. No. Ano. A teď budeme všichni agilní. A kdo je za co zodpovědný? Klasický problém. Největší a nejdůležitější věc, aby se lidi zhodli aby mohli vůbec fungovat, tak je potřebují mít společný cíl. A proto u toho Scrumu jsem to zmiňoval. Ten cíl, jak cíl produktový, tak cíl toho sprintu se musí pojmenovat a ty týmy ho musí znát a mít a musí být schopný ho vysvětlit. A druhá věc, co potřebují, je bezpečné prostředí, kde se dá mluvit a pak, aby v tom týmu byli vždycky všichni ti lidi, co jsou potřeba pro ty featurey, který ten tým píše, aby neměli závislosti na jiných týmech. A když se tohle zařídí, tak většinou to funguje dobře. A často, když je to velká budova, ve které je chaos, tak se některá z těchto základních věcí neudělala. Jo? Není tam cíl, není tam důvěra, nebo tam jsou závislosti. Pokud se tohleto spraví, tak ty týmy většinou jsou o dost rychlejší, když fungují agilně, ale to slovo agilně neznamená, že to všichni budou mrskat, ale že mají méně, jak to říct, plýtvání. Oni můžou pracovat dokonce míň, ale ta práce rychleji odsýpá a jsou ty úkoly vidět za něma hotové. Pokud jich teda mají málo, pokud si jich tam nenaloží do toho sloupečku work in progress třeba 20 a pak udělají jenom jeden za ten týden, protože prostě, když jich je 20, tak na každý má jenom pár hodin a nejde to. Takže vám asi poděkuju, jestli nemáte ještě další dotazy. Děkuju. Mm-hmm.